Od roku 2013, kdy jsme začali vysílat Snídaně ve třem, se ale hodně změnilo. A momentálně v projektu pracuje celý tým lidí a vysíláme přímým přenosem do více než 200 míst v Česku a na Slovensku. A vysíláme do firem, vysíláme do coworkingových prostorů, vysíláme do škol, do knihoven, do domovů pro seniory. A to je něco, co nás hodně baví a naplňuje. Dokonce se nám objevila buňka na Slovensku, která si Brain & Breakfast vzala za své a rozjíždí tam.